Město Brno uspořádalo v sobotu 16. května muzejní noc. Oproti loňsku využila této možnosti muzejní noci polovina lidí, ale i to bylo v celku na dost velkou tlačenici. Dopravní podnik zřídil 8 mimořádných linek, které vozili cestující zdarma. My jsme s kamerou navštívili je některá místa. Naše první cesta vedla samozřejmě na Špilberk. Byla zde velká tlačenice u koncertních pódií, ale v průběhu večera to nebylo jen zde. Byly otevřeny vnitřní prohlídkové a muzejní prostory, ale všude to bylo na dlouhé čekání. Na hradních terasách byly hlavně prodejní stánky, nikoli však asijského typu a stylu, nýbrž staročeský tradičního zboží jako perníky, keramika, turecký med a tradiční české sladkosti. Ve velkém hradním nádvoří bylo připraveno velké pódium s krycí plachtou jako střechou proti nepřízni počasí. Představení byly po půl hodině, takže diváci, pokud by zde byli stále stejní, viděli by 14 různých představení jak kejklířských, tak žoldáckých a písní historického žánru. Byli zde však i lidé, kteří si vyšli jen tak, jako my, a potkávali se s přáteli, které již několik let nepotkali. Po sestupu z hradních teras byly nabídnuty pohledy na stmívající se Brno ve směru k nádraží, chrámu Petrov, pod úbočími na hradbách na Staré Brno a vzdálenější pohled k Modřicím a Chrlicím. Po sestoupení na již dokončovanou ulici byly zde k dispozici pro mnohé návštěvníky muzejní noci zde složené drobné dlažební kostky k tvorbě vlastních představ o tvarech, nápisech, vyjádřeních, stavbách či snech. Již téměř za tmy si zde hráli a tvořili lidé všeho věku od 6 do 60. Druhý den ráno však myslí dlaždiči, že se z toho vyvrátí, protože použitých kostek jako ohromného stavebního materiálu předešlé noci bylo více druhů a museli je 2 či 3 dny převírat, než mohli zase začít dláždit. Umělecko-průmyslové muzeum spadající do Moravské galerie bylo zřízeno v roce 1873. Byly zde ve vnitřních prostorách možné zhlédnout expozice proměny nábytku, textilu, skla a drahých a obecných kovů od středověku až po začátek 20. století. My jsme uvnitř nebyli, protože v tom početném davu bychom stejně nic nezdokumentovali. Na dvoře však byl další prostor pro působení divadelníků a hudebníků a zpěváků. Kapela Vzhůru dolů zde od 19 do 23 hodin zpříjemňovala pobyt milovníkům swingu, tanga a krátké taneční ukázky s možností zatančit si sami. Ne, že by se nám tu nelíbilo, ale byli jsme zachytit co největší část této muzejní noci, takže jsme se zdrželi jen chvíli. Další početní dav kolem pódia byl na nádvoří Domu umění. Zde vystupovali Alt Jahrmarkt, jak si říkali mladí výtvarní umělci prezentující svoje práce, a dále v průběhu večera vystoupila VJ a DJ a malá nezávislá hudební tělesa. A motto tohoto večera znělo: protančete se večerem do hluboké muzejní noci. Na Zeleném rinku sídlí v horní části Moravské zemské muzeum, které bylo také otevřeno. Na dolním konci vedle reduty bylo další velké pódium, na kterém opět vystupovali umělci všeho druhu.
tradiční umělci v Masarykově ulici před naší kamerou rychle skončili, jako bychom byli policejní pátračka. Na náměstí Svobody byla projekce na velkém projekčním panelu, byla ovšem bez diváků, jinde tak hojných. Na závěr brněnského pobytu jsme krátce navštívili nádvoří Moravské galerie v případě místodržitelského paláce. V příchodu byly k dispozici propagační materiály, do návštěvních muzejních prostor jsme opět nešli z téhož důvodu jako kde jinde. Velká fronta a tudíž i tlačenice v expozicích. Objektiv kamery potřebuje delší expozici stejného tématu z větší dálky jako lidské oči spolupracující s mozkem téhož člověka. Ve dvoře se opět přes nesčetně hojným davem koncertovalo. Naše poslední zastavení bylo před klášteří, kde byly vytvořeny vedle prodejních stánků i dvě pódia, na níž se střídaly hudební skupiny. Při našem zdejším pobytu kolem 23. hodiny se zde líbá hudba linula z jednoho z nich, bylo také otevřeno Podhorácké muzeum, leč po výstavě veteránů v brožuře uvedených zde nebylo ani stopy. Dost možná, že zde kolem 6. večerní byli, ale jde-li o muzejní večer uváděný od 18 do 24 hodin, tak nad tím projevujeme jisté rozpaky. Jít domů zas, teď každý z nás přece domů se vrátí a děti, opakujte si se mnou před spaním. Ať měsíc provází nás, ať pod modrou oblohou jdem. Svět je plnější čas. A každý patník volá. Pá, pá. Jak je to bajší pocit, být zas volný jako pták. Jít domů zas, když každý z nás přece domů se vrátí, domů se vrátí, domů.